Takže dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás na pravidelné autobusové lince Benešov Green Valley. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Běž! Ty vole, starve! A ještě! Počkejte, někdo běží! Není za co. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Jste v pořádku všichni? Můžeme jet? Chotýšany! Ale budu a pomoct, pane, budu a pomoct. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Děkujeme vám za pozornost.